Holčičky, já vás zdravím u dalšího dílu ze dne Jezeďáka. Zase jsme v Verku a zase sejeme. Dneska sejeme teda žito, kepesku, co se bude senážovat příští rok. Bude to prý nějakých 19 hektarů, zatím mám 8. Musím se vám něčemu přiznat, a to je to, že jsem rozhýbal na tajném traktoře, někdo se může smát, někdo ne, ale rozhýbal jsem E-Tech, někoho může zaskočit, co to je, třeba to slyší poprvé, ti, co to znají, tak ví, ale já to řeknu ve zkratce. E-Tech je vlastně, že používáte jedno tlačítko, což je tady toto, doufám, že to uvidíte. A vlastně můžete si tam nastavit více funkcí, jo. Já mám vlastně zvedání ramen, první co je, tak zvedání ramen, pak vypnutí náhonu, kardán na škvedláky a znamená. Jo, kdybyste chtěli, klidně vám natočím video přímo z toho nastavení nebo to, jo, jak se to dělá, kdo by to chtěl, nebudu to dneska tady to ukazovat, co a jak to bych dal, když tak kameru nějak k tomu počítači, ať to všichni vidí. Jo? Takže to by bylo tak to. Já, jak jsem říkal, sejeme žito. Máme za sebou zase Amazonku, samozřejmě nesenou, ten kdo neviděl to video, tak je to nesená Amazonka, 4 metr. A sejeme žito na senách. Zítra bych měl, je pátek, zítra bych měl ještě set u mlýna. A tam nevím, co bude, ale myslím, že taky žito, nebo... No, myslím, že jo. Myslím, že jo. No, ale nechám se překvapit. Takže tak, takže k tomu dneska se hodně budu o tom bavit. Je to parádní věc, měl jsem z toho strach, že to nedám dohromady. Ale dal jsem si to vlastně, udělal jsem si to v pluhu, jako zkušební, jo. Tam vlastně mám trošičku víc toho, že traktor mi jede jakž tak v brázdě, takže mám čas si to přečíst i v té knížce, co vlastně po mně chcou. Ale prostě myslel jsem si, že to nerozjivu, ale nakonec se to podařilo a jsem za to rád. I v tom pluhu můžu to doporučit, ten to má v traktoře, nebo by si to chtěl dát do výbavy, já jsem za mě určitě. Paráda, já bych to tam dal. A každého věc. Takže tady mám zatáčku, jak si mě. Musím to vybrat trochu. Takže určitě palec nahoru. Víte, fakt super věc. Říkám i v pluhu. Já jsem první zkoušel jenom ramena, ať mi jdou, pak jsem si dal i kolečko vlastně po 4 metrech, ať mi vyjíždí stejně, takže jsem měl krásně úvrať skoro, no, jako úplně ne, protože taky kopito, jsem zapomněl to zvýhnout nebo ne, jo, takže, ale je to fakt super, že i ten pluh vlastně vyjedovám ramena a dal jsem si, tam byly 3,9, 4 metry, jo, a vyjelo mi i kolečko, takže jsem měl skoro furt stejnou tu úvrat. Jo, když to tou rukou a hlavně řešíte to jednou pákou, jo, teďka vlastně šup, vyjede mi, vyskočil mi znamenák, zvedli se mi ramena a hnedka v tom ještě se mi vypl vývoďák. Jo, vývoďák nemůžu mít zaplý, protože to tam kde si, jak je to hodně zvedle, tak to té převodovce nedělá dobře, takže se vývoďák vypíná. Takže za mě super věc, fakt že jo. I v tom pluhu. Jo. Takže zase dám jedničku. Mašina mi spadne. Už mi padá i znamenák, zapl se mi vývoďák, paráda. Super, jsem s tím spokojený. Ještě aby tu něco rostlo. Jinak, co tu pípá? Někdo by se mohl to divit, tak mám vyplé vlastně kolejáky, protože se tady toto nebude stříkat, je to jakože senáž,
takže se to nebude stříkat, takže není potřeba kolejáky, takže proto mi to tady hlásí, že nemám zaple kolejáky, jo? Proto to vždycky třikrát zapípám, abyste se nedivili. Ten oblouk mě tu sere, já vím, a i vás bez tak, ale nevím proč, tu je. Ale. Jo, takže super věc a potom jsem aj přemýšlel, říkám, kurňa, teď určitě musí tam mít aj zapnout závěrka. Samozřejmě našel jsem to, já jsem tu závěrkou zaplou v pluhu, tady ne, tu mám jenom předek. Takže vlastně aj u závěrku jsem si tam dal, jo, až mi spadne kolečko, zajelo do plovoučky, jo, tak vlastně se mi zapla i u závěrka, což super věc, jo, a to samé na výjíždění, někdy, já se sám přiznám, někdy člověk na to zapomene, já se říkám, já se přiznám, taky jsem to udělal, taky jsem zapomněl, jo, a pak se člověk bije do hlavy, protože to je rana, jak bůh ví kde. Takže vlastně, když se mi zvednou v pluhu, se mi zvednou ramena, tak se mi vypne u závěrka, no a pak mi vlastně vyskočí i to kolečko ven, což je paráda, za mě je to super věc. A říkám, může někdo na to nadávat, ale já jsem s tím hodně spokojený. Fakt se mi to páčí. Takže to, no, jsem rád, že jsem to rozhýbal. Lidičky, ani jsem vám nepoděkoval, já už tady melu úplně z cesty, jako nějaké vzteku, ale že bych vám poděkoval, to mě nenapadne, že? Lidičky, já vám strašně moc děkuju za to, že to sledujete ty videa. Jste bramborové kampaně, vy jste mě úplně překvapili, protože tam za dva dny snad byli, no bohuví kolik zhlédnutí, což je super. Já vám za to strašně moc děkuju a strašně si toho vážím, že vás to baví, zapojujete se do těch komentářů, takže fakt já vám strašně moc děkuju. I když je to furt dokola a všiml jsem si, že vás baví spíš na těch starých mašinách než tady toto, ale bohužel. Vlastně kolega je na nemocenské, co s tím jezdí, takže já seju za něho, jo, plus vlastně ořu. Takže asi bude víc tady teďka videí z toho RK, ale určitě zase bude nějaké speciální. Nebo jo, něco, nevím, jestli se dostanu do zemáku, spíš asi ne, uvidím. A kdybych se dostal, tak vám to určitě zase natočím hnedka. Ať furt není jenom z RK. A tak, strašně moc vám děkuju. Jste parádní. Jo, uberu si vlastně, jo, a co víc mě zajímá, vlastně dvojku, vypnu si pojezd a všecko mi to, všecko mi to udělá za mě. Akorát ty rozjezdy nám nějak nejde. Tak na tady ten traktoře už mám naježděné nějakých 250 motohodin od té doby, co jsem přišel. Že se asi srovnám radši. Šup. Jednička. Mašina jde dolů. Navře hubu. Znamená. Super věc. Tady vždycky pomaleji. Chlapi říkali pomaleji, protože než to kolečko, než to tam všecko dojede do osivo, do té bodky, tak aby tam nebyla díra. Protože se stalo, že tady jak je ta suprovní převodovka, tak kolega temu nasolil, byl v půlce a tak to jenom jakože tak, že to vůbec to. Takže mi říkali, ať si na to dávám bacha. Že si na to dávám bacha. Tak už budem prázdný. Já mám ještě kilometr a půl a budu prázdný, takže zase pojedu pro osivo. Dneska si jezdím sám pro osivo, protože
Nemám moc velký výsevek, takže vlastně hodinu a půl to vychází tak nějak kdy. Takže si jezdím do družstva, je to tady kousek. Jestli jezdím do družstva, prosím ho. A tak? Já jsem chtěl něco říct a začal jsem mladotem. Prosím. Tak Erko se drží, sice máme nějaké bolístky. S tou hadicou jsem vám to říkal, jak jsem jezdil s Proximou. Teď mi odešlo čidlo na Common Railu od nafty a poslali vlastně šéfík pil pro nové a bylo vadné. Začala ten z nafta, takže servis musel přijet a vyměnit to za nové. No ale musím zaklepat teda, zatím jede. Už to snad jede. Bo to ani zvyklé dělat, to je kolinový traktor, to není nic. Aby to jezdilo každý den. Tady vlastně na ten poli byl stream přímo z pole. Možná i tady v těch místech. A už to zase je. Kukuřica, zemáky usnad, no a ještě se náže pry. Šmarja, oni mě chcou rada jít do diskovky. Čím jsem nikdy nejezdil. Bude hrůza. Že ještě se náže chcou dělat. Nevím, kde to budem dělat. Někdy si třeba ukáže mi výsevek, až budu s Tomíkem třeba, se ho zeptám, jestli mu to nebude vadit, tak vám ukážu i výsevek, jak se dělá. Na horšu jsem vám to ukazoval, sice to bylo se starou kamerou, ale tak doufám, že aspoň něco z toho budete mít. Ještě co si dávat bacha u tady té mašiny, nebo vlastně u všech mašin, tak je, ať si necouvnete. Jo, když to máte dole a jak couvnete, tak si můžete jít špárat pěkně, bodky. Já jsem měl strach, tam bylo oko. Pokřina, taky jsem dojížděl a zkoušel a pak jsem si to zvedl, ale se omlouvám, tam si pití sem a to už položím konečně, to tu sere, tak a položu, nebo vlastně jak jsem zvedal mašinu, tak jsem se začal hýbat dozadu, že, takže jsem měl strach. Ať to nemám zalepené, tak jsem radši vylezl ven, nechal jsem fukár a otočil jsem kolečkem. No. Naštěstí to bylo prázdné. Naštěstí to nebylo zalepené. Už se asi zastřelil. Takže... Děkuju. Takže někdy si ukážem výsek, protože je to trošičku složitější. Teda ta řepka nebyla tak složitá jak to byly, protože to nemá svoji váhu, musíte mít vlastní váhu a no, někdy vám to ukážu. A kyblíčkování a odměřování kyblu a je to takové to, ale to je o zvyku. Jejda.
páteček, třetí, půl třetí a jo, můžete se divit, proč nejedu přímo na tém, je to lehce z kopca. Jo, já teď zas jo, ale je to lehce z kopca a ona má tendenci uhýbat. Teď máme pátek, půl třetí a furt děláme. Ne, za chvíli jdem dom. Můžete to taky. Naloží máme ještě dobré. Chtěl jsem vám ukázat, a jo, to vyjde. Chtěl jsem vám ukázat vlastně, jak nám toto, jak to pípne vlastně, že je čidlo ven. Že už není čidlo, nemá, je tam malá hladina osiva. Máme to nějakých 700 metrů ještě. Tady ten vždycky, já si tam dávám o něco míň, jo. Vždycky dám 500, ještě tam třeba něco zůstane. Tak tam dám třeba něco navíc, ale ne, jo, ať mi to prostě dojde, no to. Já starý, tady ten kousek už nějak dojedu, nebudu asi načínat druhý. Nevím, možná jo, já si sem tam spíš zajdem podívat. Metrů a budeme se tam podívat, no radši. Zase se mi zbláznil telefon, ježišmarja. Budeme se tam podívat, protože já tomu nevěřím. Já se radši jdu podívat, protože v řepce jsem se tak vydrbal. Čidlo nahlásilo, že je nízká hladina osiva. Že ono bylo posunuté hodně nahoru. A ono je to super, tady ty dveře, ty vole. Bez toho sloupka. A jak se blbě postavíte, tak to máte všecko v kabíně. Stačí rochnout dveřama blbě. Tyhle ventilátor vypnou. Tak ho zapomenu zapnout. Jo. Podíváme se, jestli máme všecko. Máme všecky zavlačovače. Tu všecko, je to super. Já doufám, že to jako seje něco. Byl pjusej. Jak to bylo, Marečku, podejte mi pero. Seje to? Ne, jak to chodí? Chodí, akorát to neseje, že? Trochu do hluby prachu. Se lepší dělá. Dobrý den. Nevím. Si to zkusíme ještě přejet. Je tam dost, říkám, vždycky si nechávám radši víc. Ale mohlo být. Všecko, kolečko se točí.
Válec taky. Sedláky jsme taky. Motor vrčí. Závaží drží. Yeah. Tak, co chcem? Nic. Co chcem? Dopředu. Dopředu. Trochu plynu jsme mohli dát. Bez koukole, jak nikdy. Ventilátor by bylo taky dobré zapnout. Tak, trochu se narovnat a dívat, takže vlastně teďka čidlo. Teď už čidlo vlastně neznamená žádné, nezaznamenalo žádné osivo, ale jak jste viděli, tak i na těch bokách ještě bylo. Takže teoreticky by to mělo být. Pak se podívám radši. Ale teoreticky jako prakticky ne, ale teoreticky jo. Takže jo, lidičky, já se s váma zase rozloučím, nechci to dělat zbytečně dlouhé. Ať se vydržíte dívat nějak do konce. Pokud se ti to líbilo, zanech mi tam palec nahoru. Pokud se ti to nelíbilo, tak se na to nedívej. A odběr, zvoneček, sdílení, určitě nějaký ten komentář. Budu za to rád. No a já se na vás těším u dalšího videa a uvidíme, co to bude. Já sám ještě nevím, co budu dělat. Takže užívejte víkendu, pátku, no vlastně ne, vy to uvidíte. Vy budete mít po víkendu, užívejte pondělí, pondělí, užívejte týdne a já se na vás těším u dalšího videa, takže zatím a moc děkuju, takže zatím ahoj.